To je konkurence, Lady. Lady Violet, to je tvoje území. Ale kde ji máme? Asistentka. Asistentka. Musíme v tom mít jasno. No tak děvčata, ukažte podvazky. Dobře. Se nám ta maska představí teda. Joli. A kdo jsi krásná? Lady Violet, varlátka budou. Představ se porotě. Já jsem sociální pracovník. Sociální pracovník. V jakém oboru? Budu služeb. A co krize? V oboru služeb. Stravenky. A já mám zase krysu. Počkej. Jenom gastro. To je úplně skvělý, vidíš? Slyšel jsem. Ty nemáš. Nemáš práci. Práce? No, mám práci. Málo práce, ale mám práci, při kterým jdu ležet. Já bych věděla bych ho vedlejšáku, co teda s tyčou někde dělat. Je krize. Ještě se chci zeptat, bereš taky prázdní flašky? To je krize. Neplatíš, nekoukáš. Ale tak aspoň zálohu. A co obnáší tvá sociální práce? Tak většinou je to velká dřina, protože musím hodně chodit. Já se našlapu za ten den někdy, že ani nevím, kde mě nohy stojí. A potom je to takový ten gymnastický výkon. Jsou tady děti. A peníze. Promenádu v Plavkách. Domácí se zatím navázala jako na hlaváku z krabičky. Já si do práce plavky nenosím. Chceš vyhrát nádherou, tak dělej. Komu říkáš nádherou, to je se na sebe. Každý si šlapeš. Z toho našlapeš tolik, tak našlapeš. Už mám z tebe nohou dřevěnou. Poděkujeme sociální pracovníci, potom